Krásné dopoledne, vážení přátelé, pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Státu se velmi prodraží protiinflační dluhopisy, které byly vydávány do ledna letošního roku, a v podstatě, když si to spočítáte, tak zhruba na každých 10 miliard dluhu to vychází nějakých 500 milionů jenom na úrocích. To se vůbec nebavím o tom, že tím, jak inflace roste, tak samozřejmě rostou i ty náklady s tím spojené, a jenom za ten loňský nákup to vychází zhruba na nějakých 10,2 miliard korun. A výnosy jsou teďko na nějakých 14% bodech, což teda ani nepokryje inflaci, ale samozřejmě, když se to srovná s loňskem, tak loni to bylo 3,6% bodů, takže rozhodně je to sice velmi konzervativní investice, ale lidem se vyplatí, pořád je to lepší, než mít peníze na spořícím účtu a nebo na termínovaných vkladech, které já tak často negativně kritizuji, protože když je tam 5%, no tak to je samozřejmě naprostý výsměch. Další zpráva, která je, tak nafta a benzín dále zlevňují velmi vtipně. Benzín o 31 haléřů v průměru v České republice a nafta o 36 haléřů. Já vůbec nechápu, proč počítáme haléře, když jsme se haléřů před nějakými, já nevím, 15 lety zbavili a teď to tady počítáme, tak stejně se to pak zaokrouhluje od pětky nahoru, takže jsou to celá čísla. Každopádně všimněte si toho, že obecně platí, že když se udělá panika o tom, že je potřeba zdražit, tak ještě ani nepřijdou ty činitelé, které to přímo ovlivňují, a už se skokově zdražuje o korunu, o dvě, o tři koruny týdně. Ale když teďkon je skutečně důvod ke zlevnění, poněvadž barel ropy je pod 100 dolary, tak to zlevnění přichází právě v těch desítkách haléřů týdně. Takže nepočítám s tím, že by se nějak razantně zlevnilo, a než se stihne zlevnit, tak zase přijdou ty činitelé, viz Kazachstán, viz Čína, restrikce kvůli covidu a tak dále, co tu ropu opět vyšvihne nahoru. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný, slunný a úspěšný den, ať se vám daří, a na viděnou.